Koukejte, čeho jsem tady a vítám vás u nevím kolikátého dílu Minecraftu. A jak můžete vidět, tak tady to u mě vypadá trošku jinak. A abyste pochopili, proč to tady vypadá trošku jinak, tak vám musím říct, že jsem před 4 dny natáčel tuto epizodu. Jo? Už byla jako v počítači, v pohodě, už jsem se chystal, že si ji otevřu ve Vegasu a začnu to stříhat. No, stalo se to, že jaksik jsem si ji omylem vymazal někdy, takže epizoda prostě není, takže to budu muset točit znova. A v té epizodě šlo to, že jsem si udělal tady základy toho, jak bych chtěl, aby to tady vypadalo, což naštěstí vy můžete vidět. A v dnešním díle teda budeme dokončovat, pokusíme se dodělat komplet celý dům. Jo, takže základ, břízové dřevo, cut sandstone, břízové dřevo, v rozích tady ty nether lampičky. Jo. Tady jsem teda upravil, jak jste si mohli všimnout, tak jsem si tady upravil trošku ty schody, protože to bylo tady takhle, ale já jsem si řekl, že to chci mít tady. Jo, s tím, že potom jsem, a potom ještě návrh, že potom až někdy, tak tady chci mít akvárko s rybama. Tak, a takže my máme všechno u sebe, takže můžeme začít tady demolovat tady tu stěnu. Jo, bude tady padat ten písek z vrchu, což se bohužel stává, je to tak. Já s tím nic neudělám. Je to tak. A doufám, že vám teda, že se vám ten návrh můj líbí. A jelikož jo, jako nestrávil jsem nad tím jako noci a večery a já nevím co. Ale prostě napadlo mě to takhle. Udělal jsem si nějaký návrh v single playeru. Vypadalo to hezky, tak jsem si řekl super, použiju to. S tím, že Nelly mi na to řekla to, že to je takový trošku Pedro styl, což já jako chápu, vypadá to tak. A je to hodně jako Pedrovi podobné. Ale to je taky tím, že Pedro bydlí, Pedro nebydlí v poušti, ale má ten dům stylizovaný do písku a já když bydlím v poušti, tak toho moc nevymyslím. Takže si tady prostě nemůžu dovolit, mohl bych. Ale nechci prostě tady, nevím, dělat si barák třeba, já nevím, z iron bloků, protože prostě mi to tady nezapadá do toho mojeho okolního prostředí, jo. Jako když jde o design něčeho mého, tak jsem hodně jako ostražitej. S tím, že já přemýšlím, jak to provedu tady, jestli zvýším ten strop, a vypadá to, že asi jo. Abych to měl krásně vyrovnaný, s tím, že já bych potom je teda i v plánu. Že potom mám i v plánu jakoby prodloužit asi trošku i tady ten ostrůvek. Abych tam jako mohl ten dům trošku zvětšit. Ale to je jako otázka několika dalších jednotek dílů. Není to rozhodně něco, co bych plánoval dělat teď zítra. Jo, to fakt ne. A takže já tady asi dodělám tady tuto stranu. Teď se zbavím toho nejotravnějšího písku a jak to dodělám, tak se vrhnu na tu střechu. Takže si užijte timelapse. Jako teďka, když jako
Nelly bude točit třeba svůj díl a podívá se na můj dům. Jo. Tak si asi řekneš, dobrá, hodně divně, že jo, ale taky, že jo. Je to v fázi tvoření. Takže nějaký ty nedostatky nejsou potřeba řešit. Tak, já přemýšlím, jak to udělám tady. Jestli to tady udělám úplně stejným stylem, jako to dělám všude, ano, to, nebo tady, nebo takhle. Dobře, to jestli zkosím tu stěnu, aby byla rovně a tím pádem prodloužím tam trošku ten ostrov. Asi jo, hele, asi to udělám. Protože přeci jen, že bylo by divný to nic tady prostě nic ničeho, nic takhle zaoblený. Jakože si to tak jako to postavení toho ostrova prostě taky je. Ale bohužel jako já s tím nic nenadělám teďka. Jo. Takže naštěstí té pískové ostrova písku mám vždycky dost, takže já potřebuju vyspat asi nejdřív. Tak, vyspím se. A půjdem to tady nějak zaoblit. Vypadá to, že si jdou pro mě kolegové, tak se nepočkám, že? Pojď sem, chlapče, pojď sem. Pojď sem, pojď sem. Skončíš podobně, bráško. No, pojď sem. No a teďka nemám jako, úplně jako nervy to tady nějak jako stylovat, aby to vypadalo nějak jako. Tak. By to tady prostě vypadalo nějak, já nevím. Jakoby se to právě spavnilo, já se to musím teďka dělat. Teďka, jak jsem mluvil, tak to dělám taky, aby ten ostrov vypadal jako prostě přirozeně, že jo. Což já potom ještě samozřejmě nějak upravím. Předokážu představit, že z druhé strany to bude vypadat hodně špatně. Ještě tady by se hodil písek trošku. Takhle. Jo, tady bych reálně uvažoval i o nějakém okně, jo, protože to je fakt hezký výhled, ale zase jestli chci zanechat ten barák jako v tajnosti. To byste mohli říct, jak mi napsat do komentářů, jestli ten barák nechat jako tajnej, zahrabaný pod pískem, anebo ho nějak prostě odhalit. Abych tady si prostě mohl dovolit mít okno. Protože jako jo, okno je strašně hezká věc, obzvlášť tady s krásným výhledem. Ale zase jsou tady nějaké, mám lopatku u sebe, ok. A zase jsou tady nějaké tradice, no. Prostě jsem zvyklý prostě, že ten barák je takový schovaný. Stavil jsem ho s tím, že prostě bude schovaný. Jo. Ale jako může se to samozřejmě změnit, jo, to nikdo neříká. Takže mi napište do komentářů. Jo, je to jenom na vás. Možná na Discord ještě hodím anketu nějakou. To uvidím, když tak. Takže uvidím a nechám rozhodnout vás. Tak, tady si dáme asi timelapse a já to tady nějak postavím. OK, tady se právě jsem učinil důležité rozhodnutí a to, že tady podlaha bude z toho dřeva a vrch střecha bude tady z toho cut sandstone, který je tady prakticky všude. A s tím, že o ten sandstone nemám obavu, protože tady je toho sandstone tolik, že z toho bude to, že to prostě vykraftím, co by důl.
S tím, že tady přemýšlím, jestli zanechat opět tady ten převis. Ale asi ne, protože mi to bude spíš blokovat, než aby mi to něco přidávalo. Ještě tak kdykoliv ho tady můžu zase nějak prostě uměle dodělat. Jo. To uvidím potom. Tak, tady všechny ten pejseček, jako tady fakt ten barák bude k nepoznání, si troufnu říct. Tady to stěžím. Což tady bude roh, hele. Tady bude roh. Takže takhle. Takhle a... Tak s tím, že někdo mi právě píše na mes, což mě aktuálně vůbec nezajímá, protože točím, že... Já si myslím, že to právě prostě geniálně. Tak tady rovnou udělám tu střechu. Tak jak to chci mít, bych to pak už nemusel řešit. Tady hodím nějakou torčku. Ať se mi tu nic nespavne teďka. A jdu na tu nejhorší část, a to zbourání tady této střechy, což si opět užijete v timelapsu. Mně teďka vlastně jako došlo, že já jsem několik dílů bydlel prakticky v píseční díře, jo? A až teďka tomu dávám nějaký design a nějakou kulturu. Je to strašně divná představa, že prostě několik dílů to byla prostě jenom písečná díra. A jako vypadalo to otřesně, ale jako zvykl jsem si na to, že? A teďka už se vlastně úplně těším, jako až to budu mít tady toto dostavený. Až prostě budu mít hotovo, že? Což to je úplně jako hustý. Nechce se mi, že to v tom, nechce se mi ani věřit, že to v tomhle dílu jako říkám, ale já mám všechny stěny hotový. Teď mi zbývá jenom strop a zem, podlaha. OK. Vypadá to, že to v dnešním díle dodělám. Takže já jdu udělat tady teďka podlahu.
Tak stěžu jsem tam ty stromy, už jsem je tam rovně zasadil. A jdu se postarat tady o ten vrch, protože tam budu přidávat tu střechu, takže ať potom to na mě nepadá, nemusím točit dole, tak se vyčíším hezky tady nahoře. Tak s tím, že tady toto bude asi poslední můj jump skrz tady ten můj vchod. Jelikož v něm nevidím do příštích epizod příštího života tady tohoto domu potenciál. Zkusím vymyslet nějaký jiný lepší. A vzhledem k tomu, že budu asi i posel přesouvat, tak už by nemohlo fungovat tak, jak fungovalo doteď. Takže toto bylo to rozhodnutí, takže to byl ten jako důvod, proč tak udělám. A já tady upřímně přemýšlím, proč jsem tady minule nechával tu mezeru. Nevím, jestli měla nějaký význam. Asi, že tam má být to světlo potom, pro které se budeme potom muset dojít do nedru. Ono se respawne samo. No a jelikož mi došlo dřevo a předpokládám, že ty stromy ještě nevyrostly, tak se tady s vámi pro dnešek rozloučím. Děkuji vám, že jste sledovali. Můžete nechat like, odběr, můžete to zazdílet kamarádům, mamce, tačkovi. Napsat nějaký hezký komentář a já vám děkuji. Mějte se krásně a čau.